kurva tam mám. Aha. Tam leze ten herdy nápis z boku. Tak to místo toho, abych si to ořezával, tak... Okej. Počkat, co to je? NE! NE! KURVA FIX! DO PRDELE SI ČLOVĚK NEMŮŽE ANI NAKAPAT! Co to je za šulína, ty vole, se vynořil ze země nebo co? Jsi myslel, že Garen je tank a ne krtek. Ty vole, mě vyletěl escape z klávesnice. Ahoj. Jak se máš? Ten je můj. Tak, 6 taků lidi. Vlastně já mám 4 za kill, když mám tu knížku, že? O můj bože, ne. A do prdele. Už je honí. Jo, on mě nemůže najít, okej, okay, pohoda. Ještě se v té džungli nevyzná, se tam ztratil. Legendy říkají, že tam bloudí doteď. Ty vole, okej, okay, fajn. Ohohoho, díky za double buff, bitch. Počkej, víš co, ahoj. Jo, s tebou mám nevyřízený účty. Boom. Oh shit, no. No! OK. Poda. A do prdele. Ne! Ne, kámo, jsi moc rychlej! Yeah. Kurva! What the f... Promiň. LOL, co to? Cože? Tak to jo. Jesus Christ, that's Jason Bourne. Nechte ho bejt. OK. Dobrý, slovo ba. OK, možná mě zabije. Tady je to, tak ne. Ty máš, jak malá ženská. Já mám kurva zachytání toho klienta, halo. What the fuck is this? Co to kurva je? Halo? Otvor bední. Já jsem vám slíbil ty bední, no jo. Tak jo. Kdo mi první pošle 30 korun s otázkou, co chce vyvěštit svůj osud, tak tomu vyvěštím z bedny osud. Udělám za rok maturitu. Dobře, tak magičce to vyvěštíme. Magická bedno. Yo, what the fuck? Sděl mi svá tajemství, tajemství osudu, tajemství čtvrté dimenze. Co bude v budoucnu? Kolem magdištiny maturity. Daj? Ano. OK, magdičko, takže budeš z toho mít stresy. Upadneš z toho do temnoty, budeš se přežírat sladkostma. Ale budeš z toho bulimička, jak moc budeš hrát, takže si budeš aj strkat prsty do krku. Takže to bude fiddlesticks. Jak to mám ještě si na maturitu? Vypadá to hodně blbě, no. Vypadá to hodně blbě, vypadá to, že jako... by se z toho měl bát. To mu jako vylejzá pindor, nebo to je jaká... Proč tam má mezi nohama přesku? Co to je za... Jo, to je knoflík jako jo. A proč má knoflík mezi nohama? To mi nehraje. Magdičko, asi si to budeš muset vysouložit, tu maturitu. Oh, fuck sake. Je ti malý sviňáci umla... Junglení bez runa masterek je těžký, OK? Jinak jak se vede? Do prdele! Nevede se dobře, vede se na hovno! Pojď sem. Ty kurvo, pojď sem! Lol, easy. Do prdele! Vlastně to trošičku víc, než bych chtěl. Ty
Ty pytle! Svině! Ne, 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 ne! Uf. LOL, what? Kam ten Rengar zmizel? Když jsem ho na auto ataknul. LOL. Ježíš, to bylo tak dobrý, ty vole. Co budeme jako dělat? Co s ním budeme dělat? Jako, to necháme ve dvou zabít Elder Drakea. Bullshit. To nenechám stát. A do prdele. Jo! Got him! Got him! Got him, díky hoši! Díky! Okay. Jaký by vám to bylo, když furt někdo k vám lozila? Otevři to! Otevři to! Otevři to! Otevři to! Já jsem bezprostej, že jo? Ne, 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 ne. Ne, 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 já jsem zapomněl, já jsem zapomněl! Děláš srandu, já jsem nebudu lítat furt do kola. Gravesův Nick, co? Gang by mom. To si dělá. Tak to je solidní náhoda, ty vole, lol. Hello, motherfucker. Ne, on má flash! Kurva! Ne. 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 Já jsem tady naposled. Já jsem unavená, bolí mě nohy, já se vybavu. To máš dopředu. Aha, okej. Okay. What the fuck? Takovej snipe, lol. Já si myslím, že na to musí nějak engage note. A ta ryba sama o sobě dělá damage, jak hovado. Oh. Ten Grace má zony, jo. Ty mě kapuješ, nebo co? To je vážně Grace! Co má Zoniu, ten tejpek mě trolí. Ten tejpek mě fakt trolí, ty vole. On si koupil Zoniu jenom kvůli mně. Chceš si tu stovku do prdele. A mi vlastně dělá jídlo. Jo. Ona mi vlastně dělá jídlo. What? What the fuck? Kam zmizel? Co se stalo? Lidi, on měl full HP, ne? Já jsem ho zajíbal jedním kvéčkem. Fervor čo, FTV. Počkat, co? Proč mám fervor na toho čoga? Já jsem si nezměnil masterky. Já mám masterky na Yasuo. Tak nechodbrce, já to nechodbrce. Au! Mám dvě otázky. Počkej, já hraju. Hrál jsi v reklamě na Kofolu a proč nemáš rámeček? Haha. Nehrál jsem kurva v reklamě na Kofolu. Kde máš? Jo, počkej. Ne, ne. Au! To prd. O! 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 Ne! Do prdele, já jsem nezabil ani jednu! A mohl jsem zabít obě! No tak to ne, toto. What? Ne! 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 Odmítám, vole. Umři! To jsi nečekala ten heal, co? Na ten jsem přesně čekal. I don't care.
dávky.